Viděl naposledy, to byl tady, že jo, to je ze starým, že jo. No, tak se bylo od Renaty z toho vodu a ten vypadal. Vypadá pěkně, že na ten tábor jsem chtěl jít v pátek večer. A na ten tábor. Dobrý den. Kdo to tady má takovou pěknou jedničku? Věra vodí dělá úplně a my jsme chodili v sobotu. No a najednou v sobotu večer jdu auta. Ale neřík, samozřejmě nevím. Bylo tam prostě tam jim řekla, že si mají postavit stany. Ona přijela tam do klubovně, nic. A my jsme se vám počítali a byli teda ráno. A ona říká, ne, ale tyhle přijeli dřív, tak nebudou spát do konce, samozřejmě, že ne. Ale kdyby aspoň ty dvě jako nějaký mladý lidi s těma fajklama, jako má ona. No tak ty to chci, jako se zraní. A ona. Ona pak. A už běží. Ale kdyby se tady podobně, že ne? Aha, to já si myslím, že tady budu naspát. A tam jde do toho, tak ty na ženy jde. Tak šla spát do těch loudice. My jsme to měli jako do 12, v sobotu do 12, že musíme vypadnout z papéka, pak to... Jo? Už i když ten člověk... Je tak nerozumí. Tak to prostě člověk má všechno. No. Sedí se na tom dobře. Tak to kutěj, pojďte to zkusit. My se nechci. Huh?